tutoriál, jak streamovat na TikToku. Ptali jste se mě na streamu, jak můžete streamovat přes počítač, hry a podobně. Dnes to ukážeme. Je to přes TikTok Live Studio, které vidíte tady zrovna. Takže přijdete na prohlížeč, jedno jaký, já dám třeba tady ten. Tady si napíšete Live Studio TikTok. A dáte tady ten první odkaz. Download Live Studio. Dáte stáhnout, to se vám stáhne. Otevřete soubor. Já už ho nebudu instalovat, nebo už mám nainstalovaný. Jak se vám to nainstaluje, kliknete, potvrdíte všechno, dáte na všechno ano. Tady dáte přihlásit se, tady si vyberete přes co, jestli Google nebo přímo TikTok. Přihlásíte se a když budete chtít přímo streamovat hru, tak si sem dáte zdroj. Tady dáte snímkování her, dáte přidat, tady vyberete hru a tady se vám ukáže, jakou hru budete mít upload. Dajte demo v pozadí upload, musíte první upload hru, potom můžete streamovat, potom dáte vysílat živě a tady vám třeba napíšete, jak to je přetartování procesu, které dáte zobrazit, tak dáte upravit a teď si dáte video, dáte spustit, tady se vám načte rychlost internetu. Takže to necháte, tak se vám načte automaticky, abyste si to nemuseli to. Já mám výsledek 200 z internet, teď mám na hry a podobně. Tady dáte, co si berete, já dám to výkonová kvalita, já vždycky vybírám kvalitu, to dáte potvrdit. Tady necháte, co máte doporučení, 30, 70 už by bylo moc. Pro mě jakože je to moc, tak já to nechávám radši na 30. Přizpůsobit, tady si dávám vždycky 30. Až vám tady to napíše zvlášť vyšší FPS, tak to zvětšte trošku. Když vám tam píše doporučeno, tak nechte to doporučení. Jenom to potvrdíte, tady dáte vysílat živé, já živě vysílat nebudu. Tady se rovná. Za to video by to bylo všechno, nezapomeňte dát like, odběr, like video. Ve Fortnite shopu můžete použít Musac, Rome 21, všechno velký, bez mezer, všechno dohromady. Díky a zatím.